Kategorie gravel bike je něco, co vás velmi zajímá. A proto se dnes podíváme na zástupce této kategorie Trek Checkpoint. Wow. Trek Checkpoint se vyrábí ve třech verzích rámu. Základní hliníkový rám AL, lepší hliník ALR a karbonový rám SL s prvkem IsoSpeed, o kterém ještě bude řeč. Všechny tři rámy mají montážní body pro blatníky a nosiče, pevné osy a karbonovou vidlici, která pohltí vibrace z nekvalitních povrchů a štěrkových cest. Kotoučové brzdy jsou zde samozřejmostí i u nejzákladnějšího modelu. Pokud se chcete ušpinit a dostat do rámu širší pláště, tak pro rávkové brzdy zde není místo. V součtu Checkpoint splňuje všechny nároky na štěrkolet. Je připraven na bikepacking díky množství montážních bodů, má pevné osy, které zvyšují tuhost a kotoučové brzdy fungují i v blátivých podmínkách, karbonová vidlice se postará o tlumení vibrací na nekvalitním povrchu. Znalce této kategorie bude jistě zajímat maximální šířka pláště, která se vejde do rámu i vidlice. Checkpointa můžete osadit pláště až do šířky 45 mm a základní verzi AL až do šířky 38 mm. Karbonová verze SL nabízí oproti hliníkovým verzím systém mikropružení IsoSpeed, který můžete znát z modelu Domain nebo ProCaliber. Ten se postará o větší komfort vašeho pozadí. Dalším rozdílem mezi rámy je pohyblivá patka, která umožňuje prodloužení nebo zkrácení řetězové spěry. Tu naleznete u rámu ALR a SL. Umožňuje do rámu dostat větší pláště až do rozměru 45 mm. Pro fančmakery nabízí i možnost drobného ladění geometrie nebo předělání kola na single speed. Já tady dneska mám Toma. Ahoj Tome. Ahoj Patriku. Vidím, že používáš Checkpointa, tak nám ho trošičku popiš a řekni mi, jakým způsobem to kolo využíváš. Tak, toto je můj Checkpoint, který jsem si pořídil z několika důvodů. No, ten hlavní důvod je, že to je naprosto univerzální kolo. To, co vidíš tady, je takový základ bikepackingu. Tři bidony na dlouhé cesty a teda do práce. Momentálně tam mám silniční pláště, takže jezdím silnicu, protože v terénu to je ještě mokrý a blátivý, to se mi nechce. Jasně. Takže to si počkám, až to trošku uschne. Tam potom 40 grevly a budu si udělat grevel naplno. Ale už tě zajímá i něco dalšího. Určitě, když tady vidím tu výbavu, to je začátek. Co třeba bikepacking, láká tě to, nějaký nosiče určitě máš? Nějakou takovou výbavu? Ne, že mě to láká, já to přímo dělám. No super. Takže toto je ta výhoda toho kola, z toho si uděláš úplně cokoliv. Takže i plně osazené kolo, kde máš 40 kg, nálože, oblečení, jídlo, salám nesmí chybět, Vysočina. Jasně. Takže takhle já jezdím. Bidony jsou základ na dlouhé cesty a dá se samozřejmě narvat potom i do těch, na ty nosiče další. A můžeš jet dva týdny bez toho, aniž bys někam zajel. Tak dlouho někde bylo? Jasně. Super. A kolik salámu snědl? Tam jsem salám neměl, to bylo, nevím, co mám rozebírat, v Kanadě. Jasně. To bylo v Kanadě, tam jsou ti medvědi, tak tam jsem salám nejel, tam byly vločky, ale... Aby se nalákal to vůni. No. Dobře, Tome, já ti děkuju a zase někdy příště. Ahoj. Tak ahoj. Trek Checkpoint má chytře řešené detaily, patentovaný systém IsoSpeed a doživotní záruku na rám. Pokud tak uvažujete o koupi gravel bikeu, určitě byste měli nad tímto modelem přemýšlet. Pokud se vám Checkpoint líbil, tak kompletní nabídku najdete na našem e-shopu a nezapomeňte odebírat náš kanál, ať vám neuteču další skvělá videa. Čau.